Sám, Simo, sám, jeď. Tak, dobrý, jeď.
Sei un giocatore super. Dobře, Marty! Radím, kdo řídí to auto? Kdo řídí to auto? Pan Kopia? Co? Co včera bylo? Co to jsi tam Čemu sám? Jsi sám, Šebo! Jozef! Ale! Papěj tam předu! Jdu pro pivo. Thank you.
No to byl balon. Balon? Ne. Ty Halber. Ne, musím. Opa. Mati, moci se laží. To Miko měl nechat. Čekaj to za dupa. Oni prostě jak nemají ty duši balon, ne? To mají. Činco, oni čekají asi na balon, až jim tam přijde nebo co? Jo, jo. Ty jsi už nešli spolu do haky? Jsi mu zatoč.
Igor se popušťuje, to mě nás chálo zase. Mati, koupej to! No, jeďte. Pojď, sám Dominiku! Dominiku! Jde mu do lajní. Vám do fotky. Recenzera. To máš zase vypadat, ne? Tomiko, mi koupil. Bože, proč? Co je ten Patrik tam? No, offside on the ground. Vás je stadion odstavovat, ne? No zkrátka, není tam vůbec zeď, tak volný pro to, že to není tady, ne? To se mi bylo. Ten, killer! No stojí, a čem mi? Tady byl včera slovo. Tady byl včera slovo. Akorát buďte nevím do dvou brachů, ne? Neumím, kdo je to lidé. Kdo je to lidé? Kdo Bože. Tak se to neskoumám, já tam nebyl hodin, tak nejsem na to. Jo, bez tričko, mám všechno. Šestý. A kde je ten tvůj brácha? Fakt? Může kvalu, ne? A taky sérii se rychle volat, kde bude den zim, povídu, že to řeknu odpovědně. To má Ja,
Dobra. Nie, to jest to. Nie, to jest to.
No. Ješ. Dejte tam toho gola. Dobře, Přešlap. Tomáš, zavolej si je, co má tebe přijít? Já jsem se, já jsem se. Co je, dobře, už byla se přijít dávno, teď se Tomáš, svoji si obránu. My máme. Já poslouchaj. Kupáč, kaj si? Pojď za kolotoč. Ne, nejlepší. Včera si zimu byl zkusit. Lidi už to zajímá. Jo, Alka, vykopni to jenom a vrát se. Dobré. Hruška, ale Hruška, bojuj! Hruče, ty jsi jeskyně tam. Pojď, Favro! Vždycky paní je na těsno tady. Takže by to odkopnul na ně. A jeď sám! Pěkný balón. A jeď! Stačí na těle psychopatí. Jo, Dobrý, Ondro. Perfekt.
Dobrý,
Pojď Tomáš, stavej, pojď za ním! No ale to bylo, on víc se, on potom spolu má kolera do domů. To bylo, čau, dobrý, Ondro! Hodinky pošli na vádu, do aj. Ondro, křižuj, křižuj! Sám už je pojď! Dobře, super! Stapej, stapej, stapej! Dobrý! No, to je ono, to je ono! Pojď Vašku, pojď a zaber! To je ono! Běž Vašek! Neboj se, nebojte se, Vašek a uvažel. Vystřel, vystřel, Martin, víš, vystřel! Vystřel! A co dělá tedy, tak to pojede. Martin! Vystřel, Vašek, vystřel už to. Vašek další tam. Už tam nejde. Ondřej, a pojď, pojď sám, Ondřej, pojď! Dobře, běž a vystřel! No! Tam si! Glajně, běž, glajně! Tam zemku, to musíš kopat ven! Tak, Ondro, dobrý! Super, Matio! Běž, běž ještě, zaber zpátky. Už to napískal jako. No, tež mi. To špískej to! Rozhodčí, co máš tu pištelku? Jsme zajedem na půjdu. Pojď Honzo, zaber, zaber Honzík! Jaký písný to, ne? Rozhodčí, ty jsi fakt slabý. Dostaneš do té budky. Čechy, půjdeš za koho to časem? Vaško!
Mě to nikdo nevidí, oni všetci stojí tu. Jenom čekají, až si půjde balon. No, zás po noze dostal. Offside. Dobře, Maty. Nevadí, bojuj. Jedem. Hlavy. Maty, kopej to. Dobrý Ondra, pojď zpátky! Ondra, pojď zpátky! Ty nemusíš! No! No. To by ti nechutnalo. Dobře!
Běž na utávku, Micha. Máte nesmysl a běž. Radí, Vašku, dobrý, dobrý, nechávte tě moc. Bojuj, Vašku, neradí. Nehodí daleko, Vašku, mažte nám, mažte nám. Co říkám? No. A dám. Čížu, jo, to ještě. Nestavno. No! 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 Dobré. Ještě to přijde. Ještě to přijde. Vaše chce mít. Jdi, půjdeš na kop. Dobrý míč. Házej! Jo!
Hej, rupa, to se ti hned vrátí. Ondro, zůstavej vzadu. Cílej! Ondro, skuzo! Spojně, já máš na bude. No jeď, Kýbel, dalej gola už. Kýbel, hledáš to! No. Kýbel! Kýbel! Ven ta obrana! Martine, tlače to ven! Balón co má dáš. No jeď. Dobrý Ondro. Nebylo za jako jo? Nebylo. Dobrý chlupač. Co to bylo? Ondraž! Do lajny s tým! Pojď, pojď, pojď! Adamovi zavolej na ňo! Tak a je! Yes!
Michalovi kopni. No.